Byl to zápas proti Spartě, kde jsme vyhráli 2-1. A to jsem se dozvěděl možná 2 dny před zápasem, že budu hrát, že se Jiří Sabo zranil. A prostě trenér Rada mi dal šanci ukázat se. Abraham. Snažil se vyhnout kose, seš mohl, ale povedlo se, je tady první možná karta. A vysloužil si Admir Lievatovič, který tedy skutečně dnes prožívá křest ohněm a bude si muset dávat ještě větší pozor. Ano, tenhle kus přišel pozdě, trafila bráma. Tak Levo, já ti přeju k tomu, k té hranici 300 zápasů lize, musím spěknout, protože jako cizinec, když už seš víceméně Čech, ale 300 zápasů sehrát v první lize určitě je porce. Naštěstí, že tady byl sám Jed Merzič, který se staral o mě. Ahoj Leva, gratuluju, 300 odehraných zápasů, obok dolů, jsi legenda Teplic, čau kamaráde. Bratře, velká gratulace k tým 300 zápasům v lize, je to hodně velké číslo, jsi legenda a jsem rád, že jsem si s tebou mohl zahrát. Děkuju a pozdrav z Bosny. Čau Ljeva, brate moj, ali si ostario i ti, nema dalje, a? Tu smo već, ajde. Ništa, brate moj, čujem da si, da si odigrao 300 utakmicu za Teplice, samo da ti čestitam, nije malo Boga mi. I da ti poželim sve najbolje, kako tebi, tako i tvojima, i ako Bog da, vidimo se uskoro. Ajde, brate, gazi još malo koliko možeš, pa onda idem u penziju zajedno, ako Bog. Ćao, brate. Dovol mi, abych ti pogratuloval tady k tomu počtu utkání, kterého mohou dosáhnout pouze hráči, kteří milují fotbal, dávají mu celé své srdce, celou svou energii a je to neuvěřitelný počet a myslím si, že ve chvíli, kdy si přicházel do Čech, tak si možná ani nesnil o tom, kolik utkání v lize a v Teplicích odehraješ. Dneska si můžeme říct, že jsi se stal hráčem, který se zapsal do teplické historie a nejenom do teplické, ale do historie celého českého fotbalu. Majstore, 300 startů. Krásné číslo. Obrovská gratulace. Moc bych ti chtěl poděkovat, protože vím, že ve většině těch zápasů si mi kryl na hřišti záda a také bych ti chtěl poděkovat za klub, kolik si tady odvedl práce, kolik si nám vyhrál zápasů, kolik si odmakal těch zápasů. Navíc bych ti chtěl jak tobě, tak celý tvojí rodině popřát hlavně hodně zdraví. Legendo, vítej v klubu legend. Ahoj majstore, kamaráde můj, tak jsi se konečně dočkal, jsem za tebe strašně moc rád a hlavně ti to moc přeju. Takže mi dovolil, abych ti pogratuloval ke 300 startům a opravdu si tě vážím jako kamaráda, vážím si celý tvojí rodiny a doufám, že se tady na stadioně budeme potkávat co nejdéle. Čau kámo, drž se, ahoj. Nazdar kamaráde, tak tě vítám u nás v klubu legend. Jsem rád, že jsi dosáhl na tu magickou hranici 300 startů a věřím, že ještě nějaké starty přidáš. Ať se ti vyhýbají zranění a drž se kámo. Celá rodina, gratulujeme k přísnému zápasu a ať je ještě víc a nekonči. Jo, hraj dál, ahoj, zdravíme tě z Lampy.